Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Celosvětová organizace Rotary má klub i v Klatovech. Jednou do roka pořádají společenský večer, jehož výtěžek je využit na dobročinné účely. Charitativní večer klatovského Rotary klubu má už 23letou tradici. Tentokrát se členové rozhodli vybranou částku věnovat opět dětem. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás svým jménem a samozřejmě hlavně jménem Rotary klubu Klatovy přivítal na 23. charitativním společenském večeru pořádaný naším klubem. Celý výtěžek toho našeho večera, který podporují nejenom firmy, ale svojí účastí především řada přátel a sympatizantů z Rotary hnutím, kteří svými příspěvky vlastně dají dohromady částku, která letos bude věnovaná Domu dětí a mládeže tady v Klatovech. Myslíme si, že péče o naši mládež, o naše děti, kteří budou vlastně vytvářet budoucnost pro nás, až my budeme zase potřebovat jejich pomoc, tak doufáme, že ji ocení. Nejen já jsem ráda, určitě budu rádi hlavně děti, pro které se dneska ten výtěžek nebo ten finanční obnos vybírá. Už samotný název charitativní říká, že se snažíte něco podpořit, něčemu pomoci, vyzvednout nějakou hodnotu. Udělali jste to v minulosti, není tomu jinak ani letos. Je velmi důležité, že je třeba, abychom si skutečně uvědomovali, co jsou ty pravé hodnoty. A napadl mi příběh, který se udál v roce 1206 v italském Assisi, kdy mladý muž, který se tehdy jmenoval Francesco Bernardone a dnes ho známe jako svatého Františka z Assisi, oslovil svého stvořitele a říká: dej mi pravou víru, pevnou naději, dokonalou lásku, hlubokou pokoru, rozum a poznání, abych zachoval tvá přikázání. A o to vlastně v životě jde. Po oficiálním zahájení, kdy vlastně celý večer jako každoročně zastřešil pan starosta Salvetr z Klatov, tak bylo vystoupení majoretek, děvčat ze skupiny Modern Klatovy. Jednou z činností Rotary klubu jsou i dlouhodobé výměnné pobyty zahraničních studentů. Ti se tu sami představili. Jmenuji se Francisca Ordóñez, jsem z Chile, je mi 16 let. Jmenuji Betty, jsem z Taiwanu a je mi 17 let. Jsem z Spojených států amerických. Byl tady pro 7 měsíce a myslím, byl můj nejlepší 7 měsíce je můj život. Půl deváté vystoupí band pana Kratochvíla, který ho určitě všichni známe ještě z Děskve. Potom byla takzvaná dražba, kdy budou převážně výtvory dětí z domu dětí draženy a ten zase výtěžek z této dražby bude věnován do té jednotné sumy pro ten dům dětí. Celý večer bude provázen skupinou Mirda Band, která bude celý ten večer dělat takovou tu pohodu zvukovou. Předpokládáme, že se všichni dobře budou bavit a že si popovídají mezi sebou. Prezident Rotary klubu se pravidelně obměňuje. Už teď je známo, kdo bude novým nástupcem. Funkce prezidenta rotuje každý rok a vlastně umožňuje to jednotlivým členům se vzdělávat, co se týká Rotary, protože než vás pustí dělat prezidenta, tak musíte absolvovat školení, kde se seznámíte vlastně se všema budoucíma prezidentama na daný rok. A získáte tam kontakty a můžete taky spolupracovat, protože Rotary je taky spolupráce. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že všetci kradnou, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat
www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.